Tenisté v Hlučíně oslavili kulaté jubileum od založení tohoto sportovního odvětví. Tady slavíme 70 let hlučínského tenisu. Tuto akci jsme se rozhodli udělat v loňském roce, kdy jsme šli trošku do historie tohoto klubu a zjistili jsme, že začátky organizovaného hraní byly v roce 1947, kdy skupina lidí kolem Karla Krupy tady založili tenisový klub. 70 let trvání si zasloužilo vzpomínkovou, ale zároveň i společenskou oslavu a přesně takovou pořadatelé uspořádali. Tak jsme se rozhodli k tomuto výročí uspořádat takovou vzpomínkovou akci a pozvat vlastně všechny členy, kamarády a prožít tady pěkné odpoledne a večer. Regionální sdružení České unie sportu v Opavě udělila za zásluhy i mnohá čestná uznání. Pro zájemce byly připraveny i zajímavé disciplíny, opět zcela v tenisovém duchu, kterých se mohli zhostit jak jinak, než na tenisových kurtech. Připravili jsme tady tenisovou exhibici, kde vlastně máme takových 5 fází, kdy hrajou nejstarší členové, nejmladší, mladší žáci a potom máme tady mixa, protože kdysi se taky hrál vlastně tenisový mix, potom nastoupí bývalí hráči, kteří tady odehráli spoustu sezon. Nádherná akce, výročí k 70 letům trvání tenisového klubu v Hlučíně. Samozřejmě ten tenis se tady hraje určitě delší dobu, ale oficiálně je to těch 70 let. Já pořád říkám, kdo si hraje, nezlobí, ať už jsou to děti, anebo jsou to dospělí. Takže moc děkuju těm, kteří se starají o fungování tenisového klubu v Hlučíně a věřím, že to tak bude i nadále. Během celé té doby můžou všichni návštěvníci, jak mladí, tak starší, plnit úkoly, kde na 3 kurtech máme 6 stanovišť a můžou plnit různé tenisové úkoly. Zájem z řad členů a dalších občanů byl značný a přítomní tak prožili velmi příjemné nejen sportovní chvíle. Strašně rád, že lidi přišli. Samozřejmě velké štěstí je, že nám dneska vyšlo počasí a vlastně jsem strašně rád, že tady přišli, jak říkáte, jak malí, tak velcí a prostě stráví tady s náma to odpoledne a ta účast je opravdu pěkná. Z Hlučína Radana Doležilová. 7.